Čau, zdravím tě, že Lucky Boy. Jsme na hotelu na Slovakia Ringu. Vůbec nevím, co se bude dít. A údajně nás čeká den plný zabavy. A nevím, co k tomu víc říct. Prostě sleduj. Já jsem na to sám dost zvědavý. Was the night in shining armor in your movie? Put your lips on mine and love the aftertaste now. I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. Já jsem vytáhl GoPro z okýnka a úplně točím a frajer úplně. No moc to nevytahujte, nebo nám to vletí do vrtulky a spadnem. Co na to říkáš? Ty dobrý, moc, kupujem. Teďka přijíždíme GTR-kama, máme vlastně tři, já, Ego a Ment. My máme, kolik má tohle koní? Potom má 500. 580 koní. Zatím jsme je teda nevyužili, protože jenom přejíždíme. Teďka jsem dostal kuklu, helmu a šel jsem na okruh, tak uvidíme, co se bude dít, no. A já si myslím, že se bude podat nějakou driftkárou. Jdeme jezdit nějakýma autama, uvidíme, co to bude. Dostali jsme tyhle krabičky, o které nám budou měřit čas a budeme závodit proti sobě. Jdete hore na dráhu a túto čas budete jazdit. Tu je to zavreté. Tak si dajte pozor, keď jdete hore na dráhu, ježe technickú časť, tu je veľa zákrut. Horizont, kopec, cez ktorý vy nevidíte, ale za tým prvým kopcom, ktorým pôjdete, bude zákruta do pravej strany. Tu je to zavreté v týchto miestach. OK, no, zde jsme do aut, zjistili jsme, že to jsou Kije původně. Já jim to neříkám, papu. Ani to slovo neříkej. Takhle, co to původně mělo být? Type R Hondy? No, Type R, ano. Jako na to, že to je Kia, tak to nejde úplně nejhůř. Doufám, že to nevyřu. A má to nějaký omezovač, mi přijde, že se to v jednu chvíli zastaví. Dost se to kroutí, to auto. No, takže jsem si stihl jedno kolo. A pořádně jsem se to ani nevyzkoušel, ale... Nedá se nic dělat, tak uvidíme, jaký bude mít čas. What? Takže jsme dojezdili s Kiema a přijeli jsme na okruh. Museli jsme jít dvěma autama, protože nebyly tři. No a frajer nám řekl, že máme 10 minut, takže Ment mi rychle půjčil auto a stihl jsem jedno kolo. Takže uvidíme, co z toho bude, no. Uvidíme, co z toho bude. Každopádně nevím, jestli si chceš koupit Kiu.
to je pro dnešek asi všechno. Díky Monstru za skvělý den. Super. Bylo to úžasný. Náš poslední závod nebyl úplně fair, takže to, že mám první místo, neznamená vůbec nic. Neměli jsme tolik času na to, aby jsme ukázali, kdo z nás je nejlepší, ale i tak to byla dost velká sranda. Já si myslím, že to bylo mega super. Díky moc. Real, díky moc Monster Energy, Kao Entera Fire Represent. Tak jo, mějte se. Čau. Čau.